Takže prvních 270 kliků mám za sebou. Dělal jsem to na nějakých 25 minut. Ze začátku jsem začal po 20, ale potom už všech to tuhlo. Tak jsem dělal každou minutu po 10. Teď se jdu vysprchovat, snídaně a jdeme na trénink. A před tréninkem bych chtěl jich zase aspoň takovou stovečku, kdybych dal stovečku, jak bych byl spokojený, zase odcvičit. Ale já si teď nedokážu představit, že bych to nějakým způsobem jako odešlo, ta bolest, ty vole. Na 500, udělal jsem 100 před tréninkem a těch 130 jsem doklepil po tréninku, jsem měl trošku víc času, dělal jsem už po 10 jenom a jsme v půlce teprve, ale mám po tréninku, po rozhovoru a teď jdu nakoupit, potřebuji dokoupit ještě nějaký jídlo a potom chameleonovi pro obživu, aby měl taky co jíst, takže to jdu udělat teď a vzhledem k tomu, že je ještě hezky, tak bych chtěl vyrazit na workoutový hřiště, vzít si do sluchátek nějaký podcast a tam si myslím, že by to mohlo utíkat trošku líp, takže bych chtěl udělat, mám v plánu udělat 300 tam a tu 200 si myslím, že bych mohl doklepnout už večer u streamu, u nějakého filmu a podobně, ale jsme v půlce a tu druhou půlku ta bude těžší a já si jinak úplně ještě nedokážu představit, tak uvidíme. Jídlo pro mě a pro chameleona mám a ještě si jdu na poštu vyzvednout novej stativ na světlo na dnešní stream, tyjo, takže protože už ho fakt novej potřebuje, že se zastavím ještě na poště a potom jedem. Tak, mám za sebou 300 kliků, celkem tedy 800. Jen bych chtěl zmínit jednu věc, protože doteďka jsem střídal dva uchopy.
jeden úzký, ten je spíš jako na triceps, a jeden širší, ten je spíš na prsa, aby se ta náročnost trošku rozložila. Každopádně zkusil jsem tam teď i kliky na tom hřišti, na takový tyči, a udělal jsem jich 115 na tom, takže pokud je tady nějaký hnidopich, který bude říkat, že to je lehčí na tom a že se to nepočítá, tak si odeštěte teda ještě tak 115, já si každopádně počítám, protože důvod, proč jsem jich udělal jenom 115 a ne 300, byl ten, že to bylo těžší, protože tím jsem se dostal jakoby až dolů, až k té tyči, takže byli fakt jakože poctiví. Každopádně teď už jdu domů a jdeme na stream a tam mám připravenou jednu takovou challenge. Náplň dnešního streamu, lidi. Náplň dnešního streamu. Jak už jste si všimli, tak mám na sobě prostě sportovní tričko, jo. Mám na sobě sportovní tričko. A to z jednoduchého důvodu, protože dneska se zapotím. A nebo doufám, no tyjo, teď je otázka, jestli doufám, že jo, nebo ne. No každopádně, náplň je ta, že si dneska si zahrajeme Call of Duty Mobile. A kolikrát umřu, tak tolik musím udělat kliků. Takže, jako s tím, jak moc hodně umírám, tak už chápete, proč jsem si vzal tady to sportovnější tričko. Čekaj, oni mají helikoptéru, what the fuck, kde ji vzali? Když jsou úplně dřevěný, kde vzali helikoptéru? Ty vole, proč to mám zase? Je, už je doháníme. Kamo, jedu jak bůh. Důvod, proč tenhle stream končí možná trošku... A i když on je půl devátý, to není zas tak brzo, ale přede mnou je ještě, kolik kliků jsem dneska teda udělal? 27, takže udělám 30 kliků. Takže teď udělám 8 kliků, jdu udělat ještě, OK. Ty vole. 8 klíčků, 30, takže mám 800, 530, 500, 300, 830 kliků mám. Ty vole, 830 kliků, takže ještě musím za dnešek udělat 170 kliků. Tak říkají, co kvůli opakuje, jo. A to je jako jedna z věcí, která já mám pocit, a tentokrát ani ne třeba tolik. No to snad, pane bože, ne. Jako kdyby nebyly až tolik výsledky, až tolik výhry. Ale aspoň by tě to bavilo. A říkal by si opravdu... 3/4 na 10. A já mám 1000 hotovou. Já mám 1000 hotovou. Nějaký smysluplnější závěr asi nechám až na zítra, protože dneska už toho bylo moc a já jsem ještě ani nevečeřel, takže si jdu dát jídlo. Good. Hraju FIFU toho ještě. Jak jinak? Já mám to hodně. Tak povídej, kamaráde, kolik jsi udělal? 1350 v suchým triku. Jako fakt? 1350 v suchým triku? No. Ne. To jsem ještě... Jsem vlastně skončil, jsem skončil někdy v 9 večer nebo v 10, že jsem ještě mohl asi třeba 2 hodky dělat, že jsem měl čas, ale už jsem nechtěl. Řekl jsem si, že to stejně asi neuděláš, no. Já jsem dal tu 1000, já jsem si hned teda od začátku dal tu 1000, protože oni jakhle dělali challenge na internetu s tou 1000, tak jsem jí chtěl dát, ale tyve jako pak ke konci, mně se to zvrtlo tak u těch 700, že potom bych asi fakt jako dokázal po těch 10, protože potom jsem dělal už jenom po 10, tak bych dokázal možná takových těch 1200, ale 1300 jako určitě ne, tyjo. Protože fakt jako časově, po kolik jsi jako dělal kliky? Já jsem věděl, že 1000 dám, protože jsme s klukama v první vlně korony
jsme 1000 dělali a to jsem dál a vlastně jsem byl jako v klidu úplně. Takže tím jsem si byl jistý, no a dělal jsem, já nejvíc udělal, největší počet jsem dělal ve fitku, když jsem byl cvičit, tak já jsem vždycky udělal třeba cvik na nohy a mezi tím, jakoby v pauze jsem si dal 15 až 20, na konci možná taky po 10, protože fakt jsem udělal podle mě 700 za 2 hodiny a to už jako bolelo potom. No jasně. No a pak jsem měl víceméně celý odpoledne volný, protože jsem měl nějaký lítání, takže to bych udělal 15, bych udělal určitě, si myslím, jako kdybych ještě odpoledne dělal. Večer jsem dodělal zbytek a to jsem dělal taky tak, že jsem hrál zápas na PlayStationu. V poločase jsem si dal 15, po zápase 15 a takhle, no a to bylo v klidu teda. A druhý den se cítil jak ještě? Bolelo teda, to bolelo. Jsem nečekal, to jsem myslel, protože cvičím, že jak jsem si říkal, že to jak zvládnu. Ale druhý den teda bylo všechno, no. Ale bolely mě teda i nohy a břicho, což prostě připosraný klik, no ale celý tělo zabíjí. OK, tak aspoň tady v tom jsme byli stejný. No nic no, tak jak budu v Praze, tyhle, tak tě zvu teda na kafe, no. Vyhrál si teda ode mě kavčo. Dobře, ale nechci Starbucks, tyhle, žádný takový. Pořád. Tak OK, tak moc krát ti děkuju a zatím ahoj. A děkuju, čau, čau. A to by mělo být pro dnešek všechno lidi. Já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně zanechejte like. Budeme za to strašně moc rádi. Pokud mě ještě neodbíráte, tak budu samozřejmě moc rád za odběr. Blížíme se k takový té pomyslné hranici 100k, ale určitě mrkněte do popisku videa, protože tam jednak najdete venci Instagram, takže mrkněte na něj a hlavně tam najdete můj vedlejší kanál a můj Twitch kanál, protože určitě si všimli, že dlouho nevyšly hry, ačkoliv vidíte, že ty hry pořád hrajou, pravidelně streamuju na Twitchi a potom můj střihač je dává na vedlejší kanál. Takže jukněte tam a pokud se vám to zalíbí, tak tam můžete opět nahodit odběr, ale je to čistě jenom na vás, nechci tady nějak úplně tady to pushovat, takže už to radši ukončím. Ještě jenom vám děkuju za podporu, moc si toho vážím a vidíme se zase příště, tak zatím ahoj.